hluboká noc, v domě si úplně sám a najednou slyšíš, jak se na chodbě otevřou dveře. Kroky, tiché, pomalé a blíží se k tobě. V tu chvíli to začne, tvé tělo tě přebírá, dýcháš mělce, srdce buší jako o život. A ty to nemůžeš ovládnout, ale proč? Strach je nejsilnější obranný mechanismus, který máme. A když je extrémní, mozek se během milisekund přepne do nouzového režimu. Všechno spouští malá část mozku zvaná amygdala. Ta okamžitě vyhodnotí hrozbu a předá informace hypotalamu. Ten vyšle signál do nadledvinek, které do těla uvolní silné stresové hormony, adrenalin a kortizol. Bez zlomku vteřiny se roztáčí celý řetězec fyzických změn. Srdce začne pumpovat krev rychleji, dýchání se zrychlí a zornice se rozšíří, aby se lépe orientoval. Krev se stahuje z trávicího systému a míří do svalů. Připravuje tě na útěk nebo na boj. Kůže zbledne a ruce se potí, svaly se napínají jako pružiny. A mozek vypíná všechno zbytečné. Trávení, libido, kreativitu, všechno jde stranou. Teď jde jen o přežití. A to nejzajímavější, když je strach opravdu intenzivní, mozek může zpomalit vnímání času. Všechno se najednou zdá jako zpomalený film. Vědci tomu říkají časová dilatace při ohrožení. A tak příště, když ti srdce vyskočí až do krku, vzpomeň si, že to není panika. To je dokonalá reakce tvého těla. Co ty? Zažil jsi to někdy? Napiš do komentářů.